druhý průzkumný prapor připravuje své průzkumáky v rámci průzkumných skupin a týmů ve všech povětrnostních a klimatických podmínkách. Součástí výcviku příslušníků 102. průzkumného praporu v tomto roce byl i výcvik v Krkonoších. Výcvik byl pojat úplně komplexně, takže vojáci byli zasazeni na plnění úkolu z vrtulníku výsadkem a po výsadku plnili úkol na sněžnicích a na skialpových lyžích. Jsme první jednotkou armády České republiky, která byla vysazena jako jednotka na plnění úkolu v horském prostředí. Vysadili jsme se na hřebeny Krkonoš a ten seskok pro nás je pouze začátek plnění úkolu a ten úkol samotný pro nás de facto začíná až po dosednutí. Přesun do zájmového prostoru, zaujetí základny, pozorování a činnost, která je stanovená jednotkám bojovým rozkazem. Na organizaci seskoku v horském prostředí se podílel 102. průzkumný prapor, 533. prapor bezpilotních systémů. Ty nám poskytly služby, meteorologickou službu a řízení letového provozu. Dále samozřejmě civilní subjekty, protože armáda nedisponuje prostředky sněžnými skútry a rolbama. Do hor je potřeba přepravit kvantum materiálu k provedení seskoku. Zase ten materiál je potřeba tam odvíst, tak jsme vyžádali po Labské boudě spolupráci. Oni nám byli nápomocní a pomohli nám s organizací. Vytipovali jsme lokalitu, která splňovala požadavky pro seskoky, byla bez překážek, byla dostatečně rovná a zároveň vyhovovala požadavkům Národního parku na ochranu přírody. Skákalo se na pramenu Labe, vycházelo to zase z logistických podmínek. Doskoková plocha byla ve výšce 1350 metrů a seskok jsme prováděli z výšky 400 metrů nad terénem. To cvičení v těch Krkonoších pro nás je výhodné z toho důvodu, že simuluje jak horské prostředí, tak prostředí s vysokou sněhovou pokrývkou a jsme schopni procvičit celé spektrum taktických činností v tom hlubokém sněhu. Od základen, pozorovaček, vůbec celý jakoby systém pohybu, simulujeme tím vyšší nadmořskou výšku a stejně se připravujeme na letní prostředí, kdy samozřejmě celý výcvik, celý to plnění úkolů posouváme zase do prostředí, který simuluje potenciální prostory nasazení našich vojáků. Seskok jsme prováděli vlastně s veškerým materiálem, s kontejnerem NSV, v kterým každý voják měl zabalený sněžnice a hole. U nás je těžký sníh, s tím problém není. Ale problém je, řekněme, v Alpách nebo na severu, kde je daleko víc prašného sněhu a tam už se člověk zaboří. A jakmile tam dopadnete, tak tam zůstanete zapíchnutý po pás a v tu chvíli se nikam nedostanete. A je to obrovský problém. Co s tím? A z toho důvodu máme ty prostředky pro pohyb, to jsou sněžnice, které vám zvětšují stlak, anebo lyže. A ty musíte mít zabalený samozřejmě v batohu sebou, ty nemůžete mít na sobě, při tom výskoku by došlo ke zranění. Naší schopností je být zasazení do výšky 2,5 tisíce metrů nad mořem. V těchto výškách už samozřejmě ten vzduch je malinko řidší, než jsme běžně zvyklí. Padák padá malinko rychleji, ale zase padáte do měkčí plochy, přece jenom ten sníh malinko víc tlumí.